Vepřový steak, děkuji. No a právě, že se ten steak musí koupit za správnou cenu. Já steaku říkám čupy. Správný steak musí být růžový a měkký. Já už jsem dlouho kuchařka, takže to znám. Maso se musí nagrilovat, aby bylo vynikající. Co děláš? Nezapomeň posolit a přidat cedulku. Ale nejdřív ho nech pořádně probrat. Potom přidej cedulku. Ale to je jedno. A nesmíš překážet hostům, pak jim čuvi právě nebude chuť. Čuby. Já velmi se omlouvám. Pomůžu vám to sesbírat. Neviděl jsem, že tudy jdete. To vůbec nevadí. Vážně, měl jsem dávat pozor. I se mnou se to občas stává. Tak to jsem rád. Jmenuji se Jax. Já jsem Emily. Jsem ráda, že jsem vás poznala. To já také. A kde bydlíš? No, tady. Víš? Jo, to já poblíž. Ale ne tolik, jak by si smyslela. No, mohli bychom se někdy setkat. Tak já už asi půjdu. Ne, počkej ještě. Ale musím. No a máš ráda donuty? Ano? Vážně, jako máš je ráda? No, jako jo. Někdy jo, někdy ne. Tak bychom se někdy mohli zajít. To by bylo dobrý. Tak dobře. Dáš mi číslo? Jasně. 1, 3, 8, 9, 6, 8, 5. 6, 8, 5. Mám to. Tak to je dobrý. A tohle je ještě tvoje. Jasně, dík. Moje? Děkuju. No prosím tě, tak jsi se minulý týden stala vegetariánkou. A to je fakt strašně dobrý pro tvoje zdraví i pro přírodu a jako je to fakt skvělý. Já jsem se o tom tuhle bavila s kamarádkou a říkám jí jako fakt je to úplně skvělý, nebudeš litovat. Co na to říkáš? Dobrý. No a tak jsi mi jako takhle říkala, prostě jako nechápu, co ty lidi jako jak to můžou dělat. Prostě to je strašný, to je tak krutý, prostě já to nechápu. To je tak hnusný. No a jako doufám, že jsi nám objednal rybu, protože to já můžu, ale maso jako... to je fakt ryba. Mhm.